Co chci říct na začátek je, prostě když umřete, tak umřete a nic s tím nenaděláte, takže... Ne, to byl pokus o Joe, samozřejmě. Tak určitě. Dále bych vás chtěl upozornit, že příští hodnocení kanálu bude jubilejní díl, takže pokud chcete být zhodnocení, pište dolů komentáře, samozřejmě po to poslední video o hodnocení, 19. díl by the way, a možná, že se na vás brzy dostane. Každopádně já to nebudu dále zdržovat, pohodlně se usadte, dejte si něco dobré k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Já vás zdravím, dámy a pánové, u dalšího videjka. Dneska se spolu podíváme na Zeka, který nám řekne, co s náma udělají po smrti. Co? Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Poslední rozloučení s mrtvým člověkem se jako například svatby, Velikonoce či Vánoce neodehrává úplně stejně ve všech částech světa. Tomu taky navíc skrývá spoustu tajemství, která vám odhalím v dnešním videu. Zašitá pusa. Než budeme uvažovat o posmrtném životě a podobných věcech, začněme tím, co můžeme vědecky změřit, tedy tím, co se děje s tělem, jakmile člověk zemře. Vaše plíce už samozřejmě nebudou dýchat vzduch a vaše srdce už nebude cirkulovat krev. Bez přísunu čerstvé okysličené krve se mozek vypne a tělo se dostane do stavu známého jako primární ochablost, kdy se všechny svaly uvolní. Končetiny se stanou ohebnými, oční víčka ztratí napětí, zorničky se rozšíří a čelist se může dokonce otevřít. Většina pohřebních ústavů tedy zašívá ústa, aby zemřelá osoba na pohřbu v otevřené rakvi nevypadala jako zombí. Velice zajímavé, každopádně jsem si všiml, že Zek má trošičku posunutý zvuk a hlavně je tam velká akustika, takže Boris to natáčí někde, kde asi nemá úplně hotové studio, takže chudák se to snaží nějak zachránit, ale pokud ne, tak Zeku udělej s tím něco, protože ten zvuk, to je fakt, jak kdybyste natáčel v jeskyni, ale to je jenom můj postřeh, jdeme dál. Úmrtí na záchodě. Když se uvolní všechny svaly, tak bohužel i svěrače. To znamená, že až umřete, tak se můžete klidně pokadit. I tak by se to ale mohlo stát, že budete ve správný čas na správném místě. Ukázalo se, že překvapivý počet lidí skutečně umírá na záchodě. Smrtelné příhody, jako je infarkt nebo sražněna na plících, totiž mohou vyvolat pocit, že se potřebujete vyprázdnit. Stejně tak může nadměrné namáhání zvýšit krevní tlak a v některých vzácných případech vyvolat infarkt. Takže vězte, že jste byli varováni a až budete příště potřebovat na záchod, může to být naposledy. To mi připomíná takový ten vtip od toho Agraela, kde si dělal srandu, že tvůj poslední soud bude na záchodě a myslím, že na tom asi něco úplně bude, ale nechci do tohohle tématu šťourat víc než Zek, takže jdeme dál. Bez vrásek. Určitě vás ale potěší, že všechno to zmíněné uvolnění svalů po smrti má i své výhody. Ty vrásky, které si každé ráno prohlížíte v zrcadle, totiž budou pryč. Podle ředitele pohřebního ústavu Jeffa Johnsona se svaly na čele po smrti uvolní, což znamená, že se některé vrásky ve vaší tváři vyhladí sami. Má to ale jeden malý háček. Sami to již nebudete moci ocenit. Wow. Mluvení. Ještě... Víš co, ty budeš mrtvý, pak vstaneš z té rakve. Vypadám dobře, no nic, jdu se lehnout. Jo, jako chápete, tohle je sice morbidní vtip, ale je to tak, jako když se nad tím člověk takhle zamyslí, tak hele, je to tak. Ještě podivnější je, že mrtví lidé mohou být docela upovídání, jakmile s nimi strávíte nějaký čas. Jak? No, to, že vaše plíce už nevdechují vzduch, neznamená, že v nich nezbyl žádný vzduch. Pokud je na mrtvolu vyvíjen tlak, například při jejím přemístění nebo pokusu o resuscitaci, může vzduch skutečně putovat průdušnicí, rozechvívat hlasivky a vydávat melodicky mrazivý stén, sténání nebo skřípot. Není divu, že si kdysi chudáci mysleli, že ten dotyčný žije a přitom jenom uvolňovali ten vzduch, ale je to jako zajímavé, když se nad tím člověk jako takhle pozastaví, tak tohle video vám aspoň řekne, co se s váma stane po smrti, samozřejmě. Pokud někdo z vás věří v reinkarnaci, jiný život a podobně, neberu vám to, respektuju to, jdeme dál.
abyste odbírali a zvážili odběr tohle kanálu, protože tím, jak YouTube kvapem míří nahoru, tak se může stát, že brzy odebírací tlačítko může být za chvilku spoplatněné, třeba dejme tomu 2 eura za měsíc, nebo 5 euro, nebo 10 euro, což je taková kouzelná částka. Rigor mortis. Obvykle se zhruba 3 hodiny po smrti dostaví proces rigor mortis. Vzhledem k tomu, že se po smrti trvale zastaví cyklus zásobování těla kyslíkem a energií, zastaví se i produkce adenosintrifosfátu. To je sloučenina, kterou svaly využívají jako zdroj pohonné hmoty. V důsledku toho se proteinová vlákna ve svalech uzamknou, což vede k tomu, že tělo stvrdne jako socha. Tedy ne na úrovni kamenné sochy, ale je pěkně stuhlé. Zatímco dochází k těmto biochemickým změnám, svaly v obličeji a na těle se mohou ještě několik hodin stahovat a škubat. Nemusíte se však ničeho bát. Stuhlost obvykle začíná v obličeji a postupně se přesouvá dolů po trupu, rukou, nohou a jako poslední přichází na řadu prsty na rukou a nohou. Muži mohou navíc dostat extra porci rigor mortis v dolních partiích. V závislosti na okolní teplotě a individuálních všichni, co máte 18 minus ruce na stuloky. Faktorech pacienta může tento stav stuhlosti těla trvat přibližně 2 dny. Tělo se však poté začne opět uvolňovat, jak se svalové tkáně rozpadají a rozkládají. Buňky, které je tvoří, totiž odumírají, protože nemají energii. Odborníci tomu říkají sekundární ochablost a během 3 dnů stuhlosti mizí směrem, odkud přišla. Nejprve jsou tedy uvolněny prsty na rukou, na nohou a nakonec obličej. Tato stuhlost může být dost děsivá. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak smějte a zatím ahoj. OK. Parádní videjko, like tam máš, komentík napíšu mimo záběr, každopádně za mě úplně v pohodě. Takže jo, tohle bylo z téhleté reakce všechno, já vám děkuji za sledování, pokud jste to samozřejmě dotáhli až sem, každopádně já se už teď těším na vás na další videjko, nové, zcela upřímné, a samozřejmě již brzy nás čeká, jak už znova zopakuju, hodnocení kanálu, další jubilejní díl, takže se nezapomeňte dolů pod to poslední video hodnocení podepsat, abyste byli v následujícím díle. Já se v tuto chvíli s vámi loučím, nezapomeňte také odebírat, lajkovat, komentovat, sdílet videjko, to mi hodně pomůže a i našemu algoritmu, aby jsme se znova vyšplhali nahoru. No a co nevidět, dosáhneme 1000 odběratelů, což je momentálně můj nejbližší cíl. Každopádně děkuji vám za podporu, jste skvělí, neskutečně vážím si toho a věřím, že to v budoucnu dosáhneme i dál, protože má tvorba by se brzy mohla posunout i na vyšší úroveň, než byla doteď. Ale o tom někdy příště. Každopádně děkuji moc, ještě jednou, mějte se. A zase příští středu. Ve zdraví. Čus.